Chlápnutá hruška. Jo. Je přeloženo volně to znamená nějak... sračka, jakože tak jako... Nemusíte zase jet z těch kolejích, co tady Pavel vyjel, jo? No, mňága je něco prostě takového měkkého u nás na Valašsku nebo na tom Těšínsku. Třeba omáčka nebo něco takového. Jo, omáčka. A žďorb to já možná vím. Žil jsem pár let na severní Moravě, takže to je něco mrňavého, ne? Ne, je to něco starého, něco jako starý křáp. No, ale vaše kapela existuje už mnoho let. Nemáte nějaký výročí nebo něco? Měli jsme výročí 30 let před dvěma lety a teď budeme mít 33 příští rok. 1. dubna. Takže slavíte pro jistotu každý rok jako... No, tak jako ty dvě trojky, jako ty promotéři nám říkají, to musíme nějak využít, no. Tak jako... Ano, ano. My to děláme strašně nerádi, protože mi to vždycky připadá jako, že ty kapely už neví, co by, jo, tak se dělá šňůra akustická, nebo se symfonickým orchestrem, nebo 33 let, nebo tak něco, jako jo. Myslím, že by se měli dělat hlavně turné s písničkama dobrýma, že jo? No, jasně, jasně. No. Máte pravdu. No, vy jste natočili kolik těch alb? 14. 14 alb. Mm-hmm. Teďka máte čerstvě za sebou to poslední? Máme to poslední, to se jmenuje Třecí plochy. Třecí plochy? Ano. To vypadá jako, že to je ze života. No, to jako... jsem věděl, že vás zaujme. Ano, Třecí plochy. No, a tak jako to album je o jakých třecích plochách? No, tak je to samozřejmě vztahový album, je to prostě o tom... Vlastně jsme zjistili v kapele, jak pořád sedíme v dodávce a furt si povídáme a blbneme, že jo, tak vlastně celý život je jenom tření, jo. Kdyby nebylo tření, tak existuje perpetuum mobile třeba, že jo. Aha. Jo. No a v těch vztazích, no, nechci vás unavovat, no, ale v těch vztazích na začátku to tření bývá příjemné, báječné, krásné, že jo. Je takhle. No. A ke konci pak už... se to trošku. Ke konci už ne. Jinak, pak to řeší Pavel. Ano. Klára zjistí, že je to o ničem. Já, jo? No. Já jsem to řešil dvakrát, takže to znám všechno. Vy jste řešil tření dvakrát.